malinko, já se ztrácím v tom, jestli jsem LGBT+, protože prostě jsou to gejové lesby. A když se mě ptali, říká, no když se u vás řekne, jako, že jste buzna, to vás urazí, jako to. Já jsem říkal, no neurazí, protože jsem buzna. Cítím, že je za 5 minut 12 a že je potřeba si odpočinout nebo něco udělat, nebo prostě zešílim, nebo se prostě zblázním. Odeslal jsem to do televize, do rádia, do tištěných věcí. Odeslal jsem takovejhle 5 mailů a čekal jsem, co bude. A netušil bych, že to celý, já jsem říkal, to se člověk dá dokupy, vyspí se a dobrý, že to celý bude trvat 3/4 roku, než to tělo znova... 3/4 roku. Jo. A já jsem vůbec nevěděl opravdu, já jsem nevěděl, jestli se vrátím do téhletý práce a měl jsem iž x myšlenek, jako co budu dělat, čemu jinému se budu věnovat. Začal jsem plánovat květinářství, že otevřu. Přátelé, vyhořet může každý. Sledujete Petra Show. Hezký den, milí diváci Petra Show, já vás opět vítám na půdě Petra Klinik a mým dnešním velmi vzácným hostem je skvělý moderátor, nejenom televizní, ale i rozhlasový, možná převážně rozhlasový než televizní, vynikající herec, majitel nejvíce sexy hlasu na světě a člověk s naprostou energií, Aleš Cibulka. Ahoj Aleši. Já tě zdravím, já jsem se teď zamyslel, jako že jsem někoho předběhnul, že jde někdo jiný. Teď si jako ten začátek dobrý, ale potom jsem si říkal fajn. Kdy tě to napadlo? No hned na začátku, jak si říkal, jako moderátor, abych ještě vzal, když si začala sexy hlas, tak jsem říkal, tak přijde snad můj manžel, nebo nevím, jako, ale tak jako dobrý, hezký. Ano, úvod správný, moderátor musí na začátek naladit. Já se jdu podívat, jak teď moderujete vy mladí, já jsem stará struktura, rozumíš? Počkej, vy mladí, ty vůbec nevíš, že my jsme stejně starý? To já vím, ale vy mladí začínající moderátoři. My Rosákové, Hemalové, rozumíš tomu, my víme, jak se to dělávalo, jako rozumíš tomu, jak se kdysi moderovalo. Jak se to dělávalo? No tohle by bylo moc živý, musela by si sedět nějak jako hezky, říkat, milí posluchači, milí diváci. Dnes je mým hostem úspěšná majitelka Petra Klinik, ano. Petra Řehořková. A dobrý den. To je ona. Jaké je tvoje životní krédo? S jakým, řekl bych, posláním jsi šla do téhle tvé práce? Tak to ti řeknu naprosto přesně. Tak to byla Petra Řehořková host dnešní show. Ano, děkuji. Takže se to rozumíš, tam udělalo. My jsme se to potom zrychlili. Jsi vlastně nenechal domluvit toho hosta? Ne, to já občas dělám. Nechal, já jsem to jenom střihnul, aby to nebylo dlouhý, protože to bylo k nekoukání. Já jsem ti chtěla říct to krédo. Povídej, no to mě zajímá. Kdo chce, hledá způsob, kdo nechce, hledá důvod. To je velká pravda. To už říkal Lenin. Berich, promiň. To je jedno. Tak zase si toho tolik neodmoderoval. Ano, tak já už mlčím. Dobře, tak další otázka. Dotýká se tě nějak výrok prezidenta Zemana, že transsexuálové nejsou bytostně odporní? Dotýkal by se mě ve chvíli, kdyby to pronesl někdo jiný, ale v tuhle tu chvíli výroky tohoto muže já už beru tak jako, že spíš, že si jich ještě chvíli užijeme a už je to spíš jako, to už mě ani nenaštvává, to už se člověk může opravdu jenom pousmát, protože to už, troufnu si říct, že tohle už nemůže brát vážně vůbec nikdo a je mi ho trošku líto. V naší profesi a zrovna dneska jsme se krásně povídali s Uršulou Klukovou, která bude mít za malou chvíli svoje 80. Je to žena plná energie, vypadá úžasně, učí se nové a nové věci. Je to velmi moudrá dáma, byť její image, kterou má třeba v televizi nebo ve filmu, je malinko jiná. A povídali jsme si o umění odejít. Ano. To je profese, která by se měla mezi politiky vyučovat už v prvním ročníku, protože bohužel tohle umění včas odejít mnoho z nich nevystihne. Někteří z nich to prošvihli o několik let. A kdyby včas odešli, možná se na ně ještě třeba i s úctou vzpomíná, ale tím, že se neustále použiju příměr k tomu show businessu, drží na scéně, dělají, co můžou, aby už byli opravdu jenom k smíchu. A díváš se dneska na používání duhových LGBT různých věcí kriticky? Není toho už trošičku moc? Nebo jak ty to vnímáš? Já jsem třeba nedávno byl pozván na natáčení pro firmu, která vyrábí, no je to firma, která v Rakovníku vyrábí všechny ty čistící prostředky a tak podobně. Ano. A vždycky jednou za čas mají besedu s někým a oni třeba zjistili, že v řadách jejich zaměstnanců je plno gejů a lesbiček a tak si se mnou jenom povídali, aby se nebáli s tím vyjít ven. A já jsem to ohromně ocenil, že soukromá privátní firma prostě zjistila, že takový lidi jsou mezi něma a oni říkali, a oni jako se bojí a tohleto. A my jim tohleto rozešlem a tak jim něco vzkažte, tak jim něco řekněte, jak se mají chovat, co mají dělat. A to jsem ohromně ocenil.
Bohužel někdy už je toho tak moc a mě malinko, já se ztrácím v tom, jestli jsem LGBT+, protože prostě jsou to gejové, lesby. A když se mě ptali, říká, no když se u vás řekne, jako, že jste buzna, to vás urazí? Jako to. Já se říkám, no neurazí, protože jsem buzna. Jako je to, jo, jako trošku malinko chodíme po špičkách kolem toho, zase přirovnání. Já jsem točil xkrát s vozíčkáři, ano. S lidmi, kteří jsou nevědomí. Já jsem nikdy neslyšel tak drsný vtipy o vozíčkářích, jako od vozíčkářů. Vtipy o nevědomých, jako od nevědomých lidí. Jo, čili prostě jeden je takovej a kdo s tím má problém, tak je to jeho problém. A právě nepřijde ti toho třeba už nějak moc, jakože na ty menšiny se teď tím jako hodně poukazuje a že už jako nevadí vám to třeba těm menšinám, jakože si řekneš třeba, hele, tak jako nechte nás žít, my jsme taky prostě, jo, jako lidi, já vím, že to myslíte dobře, ale trošku už to přeháníte jako s těma. Víš co, někdo si z toho malinko tak trochu podle mě udělal image, že na tom propadám. Staví. Já jsem buzna, kdo je víc, anebo jsem zvláštní a mám to takhle. Nás se nedávno s Michalem ptali, protože my jsme měli, ano, vzkaz pro všechny ty, kteří říkají, že jsme promiskuitní a že to střídáme. Já mám doma jednoho úžasného chlapa, 21 let. Kdo to má, chlapi? Dámy. I kdo to má, dámy? No, jsem to málo kdo. 21 let, měnit to nebudu. Ano. Teď na starý kolena. Někdo se nás ptal, vy vůbec nechodíte do těch průvodů a neděláte nic pro to. Já jsem říkal, hele, my se snažíme pro tu naší, a zase komunitu, co to je za komunitu, prostě pro nás dělat to, že úplně normálně žijeme, nekrademe, nikde nikoho neznásilňujeme, jsme úplně normální a tím chceme ukázat, že všichni jsme normální. No tak ten je takovej. Já si vzpomínám, že na základce, když se dělalo takový to lustrování, jak všichni měli ty materiály svoje, co dělá maminka, co dělá tatínek, tak to bylo prostě uniformovaný a nic nebylo jinak. Mm-hmm. A jedna spolužečka, si vzpomínám, neměla tatínka. A když to nahlásila, tak jsme na ní koukali jak na prašivýho psa, jakože to je divný. Nebo když byl někdo rozvedený. No dneska je to tak, že maminka je Vietnamka, tatínek je Čech, nebo maminka je Ukrajinka, ten je takovej, ten vyrůstá se dvěma tatínkama. Ta vyrůstá s maminkou a s babičkou, no vyroste z ní lesba, no co a to je za kravina. Dneska už máš mnoho pohlaví, že jo? Dneska už můžeš vybrat. Teď jsem zrovna čet. A to je to, co mi vadí. Ano. Pokud jsou spolu dva chlapy, proč ne? Pokud jsou spolu dvě ženský, tak ne. Pokud jsou spolu, mám kamarády, rozvedli se a ten původní manžel neměl jít kam bydlet, takže je s něma a najednou zjistili, že jim to vyhovuje všem třem. Jako ať děle, jestli tam nemusím s něma bejt, nebo i můžu, ať si dělají, co chtějí. Že jedna letecká společnost, nebudeme jí jmenovat, ale zrovna jsem to taky chtěla říct. Ano, zrušila oslovení dámy a pánové, protože ano. Co když tam letí to? Jako nebo to ono. Mezi, ono, to nebo ono, takže cestující. No to mi přijde úplně na hlavu. Jako to už mi přijde na hlavu a mám i několik kamarádů mezi transgender lidma, který jakoby změnili svoje pohlaví, proč ne, ale tohle už je jako zabíhání a to si dovedu představit, že jsou lidé, kteří jsou hetero a řeknou si, hele, tohle už je fakt moc, jako co už by chtěli, jako co to je, jako že nemá pohlaví, jako buď jedno nebo druhý. To už mi přijde to zabíhání a to, co je tak jako ještě papežtější než papež, že už někomu se to může znelíbit, no. Ty jsi napsal spoustu knih a spoustu krásných knih. Ty jako stíháš ještě kromě toho moderování i psát, jo? Nestíhám, ale píšu. A kdy to píšeš? Po nocích. Ne, to v rádiu, takhle, když je písnička, tak vždycky si vezmeš notebook a tam si napíšeš kapitolku, jo? To ne, ale hele, my berani, když se do něčeho zakousnem, tak to potom jede. Takže když je to nějaká věc, která člověka chytne a bohužel my berani, nebo my to tak doma máme, že nepracujeme na 100%, ale na 130 nebo na 150. A to je blbý. To je blbý, protože je to vysilující. Požaduješ to i po lidech kolem sebe. A když někdo potom svoji práci fláká a kazí tím tu tvoji práci, tak to i Alešek dovede být zlej. No. No a to já si myslím, že máme podobný, protože my jsme teda jako krajani, to ani nevíš. Ty jsi Schodova. Ano. A já jsem kousíček z vesnice vedle. A když ty jsi v 15 letech... Říkej tomu vesnice, řekni hrdě, odkud jsi? Z hrdě z vesnice, teda z Velichova. No jistě. A je to kousíček teda od rodiště Aleše. No jistě. A tam je to nádherný, ten náš kraj. Ne, a je takový plný energie, viď? No, a když tobě bylo 15 a moderoval si na rádiu Diana, no. Tak já jsem poslouchala to rádio a strašně jsem chtěla chodit na diskotéky po tom, co se tam udělala diskotéka Dragon, pamatuješ si to? Tak. Rodiči mi nechtěli pouštět. No samozřejmě pak mě pustili a jezdil jsem plně kam jinam, že jo? Protože do Barumeny jezdil autobus. Ale víceméně, ty jsi byl tak strašně rychle šikovnej od mládí. Jak jsi se vůbec k tomu dostal v těch 15 letech do té Diany? Potom se vrátím teda k těm knížkám, ale teďko jsem úplně dostala chuť se za tě zeptat, jak je to možný, že jsi v 15 letech moderoval. Hele, já jsem v tomhle měl vždycky tak nějak jako jasno.
Když někdo valíroval mezi těma popelářema a kosmonautama, tak já jsem prostě si šel za svým a ve druhé třídě základní školy jsem začal vydávat časopis. Dlužno podotknout, že se bavíme o roce 1984. Čili doba, na stroji. Když se, to jsem psal na stroji, nebyly, pro mladší, protože to byla doba, kdy nebyly kopírky. Nedávno jsem byl jako na nějakém vyhlašování nejlepšího třídního webu a já jsem říkal, že nebyly kopírky. A říkal, no, tak jste to dělali na počítači. Já jsem říkal, no to nebyly ani počítače. Takže jsem psal na stroji, psalo se na cyklostylové blány. Množili jsme na cyklostylu, takže já jsem celé dětství už byl cítit lihem, později taky, a to z jiných důvodů. Ale je pravda, že ten cyklostyl to bylo úžasný a dalo se tenkrát množit. Já jsem fakt začal vydávat časopis a šlo to dál. No a po revoluci, když jsem byl v sedmice, to už bylo krátce po revoluci, tak to vycházelo jako deník. Já jsem vydával deník reportáž, takže jsem přišel ze školy, byla to 1A4 a byl jsem opravdu velmi investigativní v tom roce 90. Já jsem nedávno je objevil, ty časopisy. Ty to máš všechno schované. Já to mám schované. Doufám, že to vyjde aspoň nějakým způsobem v čištěné formě, jako samozřejmě, knihy, bude, abychom si to my mohli zakoupit. No jistě, ale to bude až posléze. Jako teď má Karel Gott tu tlustou knihu, tak plánuji ji taky, ano, ale to má ještě čas. Ale když jsem se na to teď díval, já jsem byl opravdu jako zbojnej. Mně bylo třeba 13 let a třeba tenkrát, a to už je taky hudba minulosti, se nesmělo během hodiny vyučovacích chodit na toaletu. Ano. To si pamatuju. Já jsem ji, Alešek si vzal diktafon a jel do Sokolovské nemocnice za přednostkou urologie a udělal jsem rozhovor o tom, že když zadržuješ moč, co se ti všechno může stát, co ti kde může vyhřeznout a tak podobně. Tohle už byla taková šestka. To byla taková šestka a udělal jsem rozsáhlé povídání o tom, co se ti všechno může stát, když jako nejdeš na toaletu a potřebuješ. Vyšlo tohleto číslo a důsledek toho byl ten, že jsme směli chodit i během hodiny. My jsme dostávali školní svačiny, jako samozřejmě, ano. Že jo, jak to bývalo ve školách u nás ve Hnědu Uhelné Pánovi, pač jsme dejchali, co jsme dejchali, tak nám dávali zadarmo svačiny na školu v přírodě. Mlačné výrobky. A nám třeba nechutnala svačina, která byla v některý den, a oni řekli, to dělá rozdělovna v Hroznětíně. Ano. To my neovlivňujeme. Já jsem říkal, ale nám to nechutná. Říkal, to se nedá nic dělat. Alešek vzal diktafon, jel do rozdělovny a řekli, to je na žádosti těch škol. Tak jsem udělal hlasování, co chceme, a dostávali jsme místo toho potom lipánek s rohlíkem. A prostě to jsi měl vzor v rodičích? Ne, vůbec. Jako rodiče byli takhle ambiciózní. Maminka, prodavačka, tatínek, nástrojař. Vůbec, jako to, jako, nevím. Ty jsi se sám prostě jako sebral. Ano. Diktafon ti koupili rodiče. Ten jsi si koupil sám. Ten jsi si koupil. Já jsem nikdy v životě nedostal kapesný. Ne, že bych měl tak spořivý rodiče, ale já už jsem v nějaký třetí třídě začal dopisovat do novin, takže mě chodili honoráře. Takže spíš chodili pro peníze rodičové ke mně, abych jim půjčil. V té době si nemohl mít účet. Kam ti ty honoráře chodili? Do ředitelny. Do ředitelny, a když ti vyšel článek v západočeském deníku, tak ti přišlo 23 korun. 23 korun, potom to bylo 96, takže já jsem jako byl celkem ve vatě tenkrát. No, tak to jo. A potom na Gimplu to už jsem moderoval v rádiu a za hodinu odmoderovanou to měl málo, kdo si měl 95 korun. Čili jako to snad nemají ani dneska moderátoři v rádiu, podle mě. No, nevím, v kterém rádiu děláš, ale to je možná tím, už jsem mladá moderátorka. To je pravda, mladá moderátorka. Ale to byly nádherný pionýrský doby. Jako když jsem, a tenkrát já jsem ve svých 14 letech takhle to začínalo a byly noviny a tak podobně. No a v Karlových Varech začalo vysílat rádio Diana a Dragon. Dva velcí konkurenti. No a já jsem šel do Diany a tam jsem ve svých 14 letech zaklepal, že bych chtěl moderovat. Ano. A tenkrát, kdo měl ruce nohy moderoval, nebyly moderátorské školy, moderátoři, profesně to neexistovalo. Takže tam byla otorinolaryngoložka, veterinář, servírka a prostě se moderovalo. Tenkrát se moderovalo tak, že byl mikrofon, jeden CD přehrávač, hrálo se z CDček. A když dohrála písnička, tak nejsložitější úkon byl, že si musela mluvit, ale během toho si vyjela to CDčko, to ti vyjelo, dala si ho do krabičky, z další krabičky si vzala další CDčko, dala ho tam, namačkala číslo a musela si mluvit tak dlouho o jiných věcech, než se tam jako zaparkovalo to CDčko a řekla, a nyní už tady bude, a pustila si tu písničku. Neměli jsme dva přehrávače, to neexistovalo. Totální, ale tohle jsme zažili, takže to byla radost. To jsou ale krásné začátky. Úžasný. Bylo všechno povoleno prostě a najednou si měla šanci mluvit do mikrofonu a slyšel to celý ten region. To bylo a mohl si říkat, co chceš. Co chceš, to se vůbec neřešilo. Mohl si říkat, dámy a pánové. To je pozor, já moderoval ještě v době, kdy se publikum smělo oslovit dámy a pánové. Ježiš, to prosím vás, ty si říkáš dámy a pánové a milí to, kam ano. To chodí na záchod. To je záchod pro to. A to máš ale pravdu. Já možná, že já si myslím, já mám takovou myšlenku. No. Já si myslím, že oni teď zrušejí podle mě záchody invalidům a udělají tam záchody pro to. A kam budou chodit invalidi? No, ty se budou muset rozhodnout, jestli jsou sukně, kalhoty nebo to. Já myslím, že bude už. A jak to bude postupovat?
Tak to bude jako, že budou muži, ženy, pak budou invalidi, pak budou to, pak budou mimozemšťani, pak budou... Opice. Třeba, to já vrátíme se ale zpátky. Jako, je to fascinující, jak je to... Ten Darwin nám to nasázal. Tohle to je zvláštní, prostě kam až tohleto půjde. Tohle to půjde, veď. Tady to rostomerý, no. Já se těším, až jednou půjdu na záchod pro to. Pro to, veď. No. A nejenom pro tento. No, na dámských už jsem párkrát byl, ale... Já zase na pánských. No, protože tam není fronta. Nejlepší je přesně tak v divadle, tam není fronta. A to je jako doporučení pro naše. A co vy to mi nikdy nedošlo, co vy tam tak dlouho děláte, že je tam fronta? Já taky nevím, co tam ty ženský dělá, jsem vždycky tak. Rozumíš, u těch chlapů je volno, ještě jako tam prosí lidi, aby šli jako se tam vyčurat, a u těch ženských tam je fronta, rozumíš? Tam už zpěvačka zpívá a furt ještě dochází ta fronta. Nevím, člověče, co tam dělají ty ženský tak dlouho. Oni si čistí to prkínko, aby se na něj mohli sednout, to vy to máte jednodušší, protože vy si nečistíte prkínko. Rozumíš? No. Vy prostě přijdete, podle toho, jak je to dlouhý, tak si stoupnete daleko a je to. No, já většinou jdu na pisoár, to je... To říkám. No. A proč, když jdu na pisoár, tak proč bych si čistil prkínko? No, právě, že pisoár nemá prkínko, tak si ho nemusíš nemá. Čistit. No, to si chytrá holka. No, ale neopíráš si přece přirození o pisoár, aby si se musel předtím vyčistit. Teď jsem se zamyslel, ale myslím, že běžně ne, jen občas. No, dobře. No, přeskočíme pisoár a přirození. A co bude na toaletě proto? Tam musí být všecko. A to máš pravdu. Tam musí být tam všecko. Podle mě bude záchod bez prkínka. Ne, nebo tureckej. Nebo tureckej. Nebo takovej si no, čupneš, ale to máš pravdu, protože povolíš a uvidíš odkud to. No jistě, no. A to je zajímavá show, tohle, to sem budu chodit jsme, často. Ale mě bychom si tohle měli nechat patentovat, protože záchod proto podle mě ještě nikdo nevymyslel. To bude už probraný. To už, myslíš, že to bude probraný? No, ať si to vymyslí no, musíme to teďko patentovat dřív, než to vyjde. Jo? Ne, já už radši vůbec nevím, kam tady půjdu, protože tady... No. Tento pořád vám přináší Petra Klinik. Ty workoholiku jeden. No. Ty jsi tak zpracovitý člověk. No. Kdy jsi zjistil, že tvoje tělo řeklo dost? V lednu roku 2016, když jsem jel vlakem z rodného Chodova u Karlových Varů zpátky do Prahy. A jak jsi to poznal? To už byl ten diář tak narvaný a člověk už šel tak na doraz. Ale musím říct, že jako nikdo mě nenutil. To byla samá hezká práce, samá hezká televizní, samá rozhlasová práce, hezká. Ale už toho bylo tolik, že člověk jel několik měsíců, než kvůli let, opravdu na rezervu. A to tělo, ono není blbý. Ono ho varovalo, několikrát ho varovalo. Jak to vypadalo, to varování? Nejdřív je to chřipčička, pak je to horečka, pak je to další věc a to tělo postupně varuje. Mm-hmm. A ty si řekneš, ne, tak koukneš do toho diáře a řekneš si, tak ještě mám tohle, natočím tohle a tady budou 3 dny, to si odpočinu. A ve chvíli, kdy to tělo zjistí, že má ty 3 dny, no tak padne, má horečku, je naprosto vyřízený a vůbec se nezregeneruje, to jako na to nemá to tělo čas, to v žádném případě. A už jsem jel na takovou rezervu, že fakt už jsem, Honza Cimický, ke kterému jsem potom chodil, to nádherně popisuje, že všichni lidi jsou zvyklí chodit do takový svý studny. Mm-hmm. To je naprosto přesný popis. Kde si zvykneš jako odmala, že je voda. A ty tam prostě přijdeš, hodíš tam ten kýbl, ten oko, zvedneš voda, doplníš a jedeš dál. To je krásný příměr. A furt tam ta voda je, protože jsi si prostě navykla, že ta voda se tam doplňuje. A ty ji bereš a bereš ji častěji a pak jednoho dne zjistíš, jako koukneš dolů a řekneš si, tam nějak míň, jako ona se tak rychle nedoplňuje. No furt dobrý. A jednoho dne, tím to hodně zkrátím, tam hodíš ten okov, vytáhneš a on je prázdnej a ta voda tam není. A tím to tělo chcípne a trvá strašně dlouho, než se ta studna znova naplní. Co je na tom úžasný? Není to, a to píšu i v té knížce, nejsou to onkologické problémy, nejsou to problémy s žádnými, není to totální průšvih, ta studna se naplní, vždycky se každému naplnila. Ale jde to strašně pomalu a ty sakra dostaneš přes hubu. A v tom vlaku, já jsem jel domů, začal nový rok. Já tam vždycky je pravidelně, a to už když jsem, jak jsi říkal, jak jsem začal jako mladý, tak ve 14 letech já jsem moderoval první reprezentační ples svého rodného města Chodova u Karlových Varů. A tenkrát jsme si dali takový slib, že i kdyby přišel jakýkoliv kšeft, prostě kšeft snů, tak vždycky druhou sobotu v lednu celý život budu moderovat ten ples v tom svém rodném městě. Nikdy jsme nevynechali. Pokaždý to tak je. A jel jsem z toho Chodova vlakem, nejel jsem autobusem, vlakem to trvá 4 hodiny, protože z Karlových Varů nevedou přímý koleje, že jo, do Prahy musíš buď to vrchem přes Chomutov nebo spodem přes Plzeň, já jsem jel vrchem a v tom vlaku jsem otevřel svůj diář a teď jsem viděl, jak se na mě valí ty strašné věci. A ty říkáš, tady budu spát 3 hodiny, tady pak přijíždím takhle, tady nestihnu tohleto, no tohleto uděláme, jako to. A opravdu jsem říkal, no to prostě úplně jako to tě jakoby vyděsilo. Totálně.
A v tu chvíli jsem dostal geniální nápad, že dám všude výpověď a že se na to prostě vybodnu. Jako fakt? Jo. A udělal jsi to? Okamžitě. Přijel jsem domů, Michalovi jsem řekl, a už z vlaku jsem mu vlastně říkal, prosím tě, já jsem dostal geniální nápad. Říká, co ty? Já to ti musím domů popsat. A on říká, já jsem myslel, že chceš někam na dovolenou jet, nebo že tě napadlo něco, já nevím co, jak jsi pořád akční. A já jsem říkal, hele, udělám tohleto. A co ti na to řekl Michal? On říká, jestli to tak cítíš, tak samozřejmě 100% tě v tom podpořím. Svolali jsme rodinou dvoučlenou radu, kdy jsme si samozřejmě museli prakticky říct, člověk si může dovolit udělat cokoliv, ale pořád musí platit hypotéku, musí nějakým způsobem existovat. To ještě nemluvím o lidech, kteří živí děti, mají rodinu, mají určitý další závazky. V tom to bylo samozřejmě jednodušší. No a během té neděle odpoledne jsem všem svým zaměstnavatelům napsal mail, který mimochodem po zvažování jsem i zveřejnil v té knížce. Je to prostě strašně jednoduchý. Napsal jsem, vážení přátelé, vy víte, že od svých 14 let jedu na 150%, že já jsem nikdy v životě nechyběl, ani když bych měl jako horečku, nebo se odvolávalo natáčení, to mě se nikdy nestalo a jel jsem jak s horečkou, tak prostě kdykoliv, jako nikdy se tohle to nestalo, ale prostě cítím, že je za 5:12 a že je potřeba si odpočinout nebo něco udělat, nebo prostě zešílim, nebo se prostě zblázním. Odeslal jsem to do televize, do rádia, do tištěných věcí, odeslal jsem takovýchhle 5 mailů a čekal jsem, co bude. Riskoval jsem, že mi ty šéfové napíšou, že samozřejmě tak, ať už nechodím, protože takováhle věc se nedělá na začátku nového roku, prostě takovýmhle způsobem tohle udělat. Ano. Už během toho nedělního odpoledne, respektive večera, se vrátilo 5 mailů. A všichni odpověděli, a abych to řekl úplně přesně, já jsem je napsal a Michal mi říká, počkej do toho pondělního rána, až ti prostě vychladne hlava, euforie, tohleto. Ráno jsem se probudil a Michal mi říká, tak co, jako to, já se říká, posílám. Poslal jsem to a v pondělí všichni odpověděli, hele, vem si volno, na jak dlouho chceš, až budeš v pohodě, my tě nebudeme otravovat, dej vědět a začne vymýšlet dál. My to tady nějak zabezpečíme. A najednou se ukázalo, že všude to jde. A já si vzpomínám, že Michal mě sebral, odjeli jsme na chalupu. Tam jsem si dal, protože byla zima, ke kachlovým kamnům do roubenky jsem si hodil na zem madraci. A to tělo, jak si otevřeš ten diář a všechno vyškrtáš a zjistíš, že tam nic není. A já jsem opravdu usnul a prospal jsem první 3 týdny 100%. A jakoby v takovém tom zmítání mezi spaním a bděním a v takové jako náhradě. Já jsem si vždycky jenom probudil, Michal tam měl něco uvařený, já jsem to snět, zase jsem se usnul. A už jenom jako třeba ten první měsíc jako dojít na záchod, to bylo prostě přemlouvání. Pak jsem třeba po měsíci šel naštípat dřevo, no naštípat dřevo, třikrát jsem jako fiknul do polínka a pak jsem si zase lehnul na půl dne. A netušil bych, že to celý, já jsem říkal, to se člověk dá dokupy, vyspí se a dobrý, že to celý bude trvat 3/4 roku, než to tělo znova... 3/4 roku. Jo. A já jsem vůbec nevěděl opravdu, já jsem nevěděl, jestli se vrátím do téhleté práce a měl jsem iž x myšlenek, jako co budu dělat, čemu jinému se budu věnovat. Začal jsem plánovat květinářství, že otevřu. Květinářství, a cibulka je hezký. A dneska už zase, no to by bylo krásný, květinářství, cibulka. Jo, mně se to strašně líbilo. A počkej, to by ti ani v covidu nezavřeli. A já jsem už tenkrát přemýšlel právě jako... O květinářství. Ty už jsi to věděl, ty už jsi měl tu vizi. To byly ale čistě květiny pro to. To je jenom květiny pro to. Když to má narozeniny, tak to by byly to květiny. No to by se byl jediný v Čechách, kdo by to měl. To možná uvažuju o tom, že to ještě otevřeš. Máš rozhlednu. Nikdy neříkej nikdy, tak to je pravda. To je pravda, to je pravda. Ale rozhlednu ti v covidu zavřou. To jako bacha. No ale ta je volně přístupná. Tam se může kdykoliv. No. Bacha na to, víš, co nesmí tam mít se 2 lidi. Aleši, prosím tě, ta kniha o tom je tato? Mm-hmm, vyhořet může každý. Přátelé, vyhořet může každý. Jo, a je to, když přišel Radkin Honzák, já jsem chodil k Honzovi Cimickýmu a opravdu jsem tam byl dvakrát týdně jsem tam plakal a říkal jsem, že prostě nemám vůbec na nic sílu a že zešílim a tak. A když se to dlouho nelepšilo, tak jsem kontaktoval Radkina Honzáka a my jsme měli takový noční mailování, který je tam taky zveřejněný. A když pak Radkin přišel s tím po letech, že začneme psát edici knížek, která se jmenuje Destigma. A je to o tom, že o těchto těch věcech by se mělo mluvit. Ano. Kdyby tenkrát během toho vyhoření si za mnou přišla, ať o tom otevřeně mluvím, tak ti řeknu, že v žádném případě. A když jsem šel na psychiatrii do Modrý laguny k Cimickýmu, tak jsem měl prakticky kapucu, aby mě nikdo nepotkal. Já jsem tam šel a potkal jsem tam 3 kamarády z branže a jsem říkal, vy taky do
To nebudu jmenovat, kdo tam byl. A to mě tam teda chodil. Ale zaujalo. Ale, no jistě, ale je potřeba o tom mluvit. A já jsem popsal ten příběh opravdu jak proběh, ale jakoby, teď to vyprávím a samozřejmě už člověk jakoby zapomíná na určitý... Už se naskočil do těch 150... Člověk naskočil a na spoustu věcí zapomene, proto jsem rád, že jsem to napsal. A ve Vyšehradě v nakladatelství mi řekli, počkejte, vy tam chcete tohle zveřejnit? Jakože se dělo tohle. Takže za to strašně děkuju, protože ty lidi to potřebují. Já jsem říkal, buď a nebo. Jo. A my všichni to potřebujeme. A potom vznikla kniha. To byl první díl Vyhořet může každý, kde vlastně vypráví i Olga Šípková a Dáša Pecková o těch svých příbězích. A taky jsou to ty lokomotivy, u kterých si řekneš, to jsou baby, které prostě tahnou ty vagóny za sebou. No prdlajs. Když Dáša Pecková popisovala, nebo Olina Šípková, ve chvíli, kdy prostě tato baba, několikanásobná mistryně světa, se zavře do skřínky na oblečení a tam pláče, když mají přecvičovat před pár babama. Prostě to jsou prostě ty konce. Čili, jak já říkám, a říkám to v této knížce, milí rodičové, má tady doma talentované dítě, hoňte ho do kroužku, ať chodí na keramiku, ať chodí na jazz gymnastiku, všechno děláte všechno pro to, aby to dítě vyhořelo, bylo nešťastný, trpělo bulimí, děláte to takhle výborně. Nechte ho flákat za barákem, bude vám vděčný. Tohle to můžu říct odstupem času. Takový to rada. Naše květuška, a ona chodí a ona na výtvarku a ona už umí anglicky, a ona to všecko dělá ráda. A květušce bude v 15, bude doma blejt jak Amina, bude mít bulimy jak hrom a může tak sedět u té poličky, kde bude mít ty poháry a vzpomínat na to, jaký to bylo, když fungovala. To je začátek konce. No. Přemýšlím, jestli toho nemá moc, člověče. No. Ale umím odpočívat. A co si teda chráním, je spánek. To je důležité. To vím, že teď, jak jsi to říkal, tak jsem si všimla toho, že jsi říkal, mám tady 3 hodiny na spánek, pak někam přijíždím. Ano. A to se snažím, aby ten spánek tam byl. Takže to si myslím, že je asi základ. A nebo to říkat ne. A nebo říkat pořád ne. Máme představu, jako že on to odmítnul. Říká, no proč to nemyslíte vážně, my jsme si říkali, nezlobte se, ne. A já tomu, že opravdu, já tomu říkám, a i ty když se to popisuju, mám takovou tu kunhutu. A kunhuta je opravdu takový to, když to na člověka sedne a je mu fakt zle. A co uděláš? Kunhuta bydlí tady a někdo mi zavolá a říká, máme pro vás úžasný kšeft, moderování toho a toho. A já otevřu ten diář, mám tam ten týden a říkám si, no tak to... Kunhuta se, ten pocit toho nestíhání a toho jako hnusu, se ti tam usadí? Jen se z dálky ta kontrolka začne rozsvícat. Říkám, nezlobte se, ne. Takže ty, když jsi šel do wellnessu, tak řekneš ne. To budu radši sedět na chalupě na zápraží a koukat. A říkám, počkejte, tak mi vám ty peníze, říká, to není o penězích, ale já prostě ten týden bych měl takový blbej, nezlobte se, nechci. Nestalo se nikdy, že by se někdo naštval nebo nenaštval. Jsou na to lidi nepřipravení, protože v dnešní době, kdy se bere jakýkoliv kšeft a prostě každý okamžitě tohle to chce, je důležitý o tom mluvit. Proto vlastně vzniknul druhý díl a vzniká třetí. Druhý díl, ten se jmenuje Královna děsu. A to je taky prýma věc a to je panická ataka. Ano. Panická ataka, to je teda věc a já jsem rád, že třeba Iva Pazderková, Petra Špalková, Věra Martinová o tom otevřeně promluvili, protože najednou ty lidi, kteří tím trpí, a není jich málo, kolik mě se ozvalo lidí s vyhořením. A to jsou příběhy přesně, no mně se to rozhodovalo, že jsem někam nešel. Ozval se mi chlap, který se stal a vystudoval složitě na dopravního pilota. Bohužel při tom zápřahu, který měl, to je historka ještě před koronou, došlo k vyhoření, živí rodinu, manželka, hypotéky nabraný a protože samozřejmě to musí řešit i medikamentama, tak už nesmí za knipl toho letadla. Jako co v takovém případě? A těch, bohužel ta dnešní doba, to je jak na běžícím pásu. Tohle říkal Honza Cibický, říkal, on má otevřeno asi od 6 ráno, aby ty manažeři tam mohli chodit už před prací, z toho důvodu, že nemůžeš přijít jako manažerka firmy nebo do banky, že jdeš později, že jsi byla u lékaře a máš tam štempl od psychouše, no to si za magora a řeknou si pozor, ta je nějaká, jako, ta je nějaká divná. Panická ataka, to je taky zajímavá věc, bohužel jí trpí celá řada lidí, taky se o tom nemluví a teď akorát dáváme v tom našem tandemu Agáty Pilátový, Radkyne Honzáka a mě dohromady knížku o depresích, což je vlastně další řada toho, řada se jmenuje Destigma. Nož to dopíšem. To Ježíši víš, Kriste, jako... kdy ty nemáš čas. No, ne, bojím se dalšího vyhoření. Pracujeme na tom a já doufám, že na konci roku už by to ten třetí díl měl být. Na trhu je celá řada knížek, kdy ti vědecky, chemicky popíšou, co se s tebou děje, když jsi vyhořela. A v tu chvíli mě vůbec nezajímá, že chromozom A nepřechází do toho a netvoří se ti serotin. Já potřebuju do pytle vědět, kdy mi bude dobře, co mám teď udělat.
A to v těch knížkách všechno je tyhle ty jakoby praktický prožitky, který mi řeknou, hele, bude dobře, ale potřebuje to udělat tohle, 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 tohle. Hmm. V tom je to, myslím, cený. A je to teda brutálně otevřený, no otevřený. Jako psát tam o to bylo nepříjemné a byl jsem drobně unavený. Není to pravda. Ne, je to nádherný. Totálně musím říct, je to nádherný, krásně se to čte. Máte to přečtený za chviličku a úplně si v tom najdete všechno, co potřebujete. A je tam nádherný návod, nádherný uklidnění a pohlazení po duši. Já ti moc krát děkuju za ty knihy. A nejenom za ty knihy, ale i za to, že jsi přijal pozvání, že jsi udělal ve svém nabitém diáři čas. Ano. Doufám, že jsem tě dneska nepřetáhla na 150%. Ne, ježiš, vůbec ne. Ale to je to krásný, že už by ses nenechala. Že už by ses nenechala a je to, no sem já chodím odpočívat. No. Kdy točíme další díl spolu? Budu moc ráda, když řekneš, protože mi potřebujeme pokračovat, protože já jsem se tě nezeptala ani na třetinu otázek, které jsem měla připravit. Takže ještě dvakrát to bude. Takže ještě dvakrát. Takže další první díl s Alešem Cibulkou máme, vážení diváci, za sebou. Mějte se krásně, užívejte, naučte se říkat ne a přijďte k nám do Petra Show. Nebo ne? Je to tak.